šaráda pokračuje. Doktore, řekni něco, no? Já nejsem psycholog, Honzo. Ale nebuď tak zatraceně korektní, sakra. Co ty si o ně myslíš? Pozoruj ho. To je zkušený kamuflážník. Já jsem nikdy nic tak strašného před sebou neměl. Teda válí to na nás mistrně. Jasně. Když jsem za ním přišel poprvé, tak jsem dělal ze sebe skoro šaškra. Ale tady si ho dělá on z nás. Ne. Stopni to. Viděli jste ho? Teď. To je nestůra, to není člověk. On je úplně z jiného světa. Jestli na něho půjdeš s emocema, tak pohoříš. Ne. Říkejte si, co chcete. Neblázni, Honzo. A já ti přísahám, garantuju ti, že toho chlapa dostanu na šibenici.